Takže jo, ahoj, já tě vítám u nového videa. A máme tady free gift. Yes, takže Toka Life a free gift. Musím to vydat rychle, než to vydá někdo jiný, takže šup. Tak, já ho otevřu. Teď jsem tady v pyžamu. Počkat, uděláme to, že já se půjdu převlíct. Hej, jako asi tady nechci chodit úplně jako v pyžamu na poštu. Tady dáme světlo. Tak já se jenom převlíknu. Vy taky můžete, vy tam můžete se mnou. Kdyby tam bylo hodně dál. Hej. Jsem nechtěla. Kdyby tam bylo hodně dárků, takže jdeme. OK. Tady se strašně moc těším. OK, takže... Já to zároveň rozdělám. Tady jeden dárek, tři a jen. Je to všechno krásno. Super. To je fakt všechno. Výborný. Tak jdeme domů si to tam dát a zahrajeme si, že jo. Jsme tu. No, teď jsme tu. My tady ale nemáme žádný krb. Takže asi nic, hej. A v tomto videu bychom měli vybalit tyhle věci. Tak. A dáme tady tohle. Nebo můžeme dát možná do koupelny i. To nevypadá nejhůř, takže proč ne? A dali bychom tam nějaké to oblečení teda. Takhle po třech kousích vždycky. Do každé poličky takhle dáme dvě. Teda už takhle normálně přepnu. Tak to je teda všechno. Tu ponožku dáme. Úplně nahoru. OK, tak tady budeme zase ještě 3 hodiny. Prosím. Dobře. Už to teda takhle máme krásně dělané.
A já bych jenom chtěla zjistit, kde je ten náš takový ten board. Všechno musíme odsunout, já se tady musím podívat. Ale nikde ho nevidím. Takže asi ho má někdo v ruce, nebo jsem ho omylem vyhodila. Možná bude na poště, že jsem ho omylem vyhodila. Což asi nebude žádný problém tam zajít se podívat. Tady. Jasně, je tady. Tady jsou vlastně všechny dárky. Já se těším, co tam bude 24. teda. Já bych se není, ale jako docela ráda chtěla stoupit. Jo. Ty třeny jí zůstaly z toho. Tak ty vůbec. A jako to stoupání na toto úplně není nejlepší. Když to tam nejde dát, tak by to nikdo nepoznal. OK. Tak, kde jsou ostatní? Tady. Já jsem pohla s tím batem. OK. Takže jdeme asi pro nějaké jídlo, který obstará Linda. Teda. Já si pořád levě pletu s Linda. Já nevím, jako já jsem asi blbá, ale okej. Šup. Bože, já jsem fakt hrozná, já pořád říkám Linda, když je to Livy. Je to možný se mnou? Livy vezme si tašku. Hlavně zeleninu, to máme od Livy rádi. Nevím jak Valče, ale okej. Vezme si druhou tašku. Ne, to můžeš i sníct, jako. Žádný zvířata nebude. Možná bychom mohli koupit nějaký takový mixer.
domů. Tak toto teda nějak takto dáme. OK, může to být tady. Ale je asi pořád. Ne, je tady. Takže máme tady nový dárek. Jak aha, kde je to oblečení? Děláš srandu ze mě, ne? Děláš srandu. OK, tak to tady máme prázdné. Žádné oblečení tady není. Ale to by bylo asi pro tohle video všechno, hej? Co ještě víc chcete? Ještě jednu věc chci já. To je... Kde to je? Tady. Tohle akorát ještě takhle si to dám do postele. OK, takže jdeme všichni spát. A já ještě pyžama. Raz. Dva. Tři. Raz. Dva. Tři. Dáme ještě noc. A ahoj.